Naším úkolem je určit dvě reálná čísla xy tak, aby platilo, že x krát 1 plus i plus y krát 1 méně i se rovná 4 plus 2i. Takže je to nějaká rovnice, kde se evidentně vyskytují nějaká komplexní čísla, máme tady ičko, ale máme zjistit dvě reálná čísla, to je důležité, dvě reálná čísla xy. Tak nejdříve ze všeho rovnici roznásobíme. Takže dostaneme x, x krát 1 x plus i krát x, i krát x plus y krát 1 je y, a y krát méně i je méně i krát y se rovná 4, 4 plus 2i. Tak. A teďka se musíme uvědomit to, že x a y mají být reálná čísla. Takže když máme tady tuto část, to je nějaké reálné číslo, k tomu přičteme y, zase nějaké reálné číslo, tak se to musí rovnat součtu všech reálných čísel na pravé straně, takže čtverce. A ty můžeme napsat, máme x plus y se rovná 4. A na druhou stranu zase ty čísla, která mají kdyby před sebou ičko, která bychom mohli zanést na tu na osu imaginární, když máme tady imaginární osu a tady reálnou, tak ta modrá ta čísla jsem označil modře, máme různá reálná čísla a zeleně, nebo oranžově řekněme tady, máme i krát x, tady máme méně i krát y, a na pravé straně máme plus 2i. Tak to jsou nějaká čísla, která budou na ose imaginární. Třeba takto. A víme, že x a y a dvojka to jsou reálná čísla, takže když máme i krát nějaké reálné číslo, tak opravdu je to ryze imaginární číslo, které se vyskytuje tady na té imaginární ose. A naopak x, y, čtverka to jsou reálná čísla. Takže nikdy nemůžeme jakoby sečtením těch modrých reálných čísel dostat nějaké z těch oranžových. Takže proto můžeme vzít zvlášť rovnici vytvořit z těch reálných čísel a z těch, o kterých víme, že jsou ryze imaginární. Takže první rovnici máme x plus y se rovná 4 a druhá bude i krát x minus i krát y se rovná 2i. No, ale ty ička jsme samozřejmě ani nemuseli psát, protože první, co teďka by nás napadlo, viděli celou rovnici ičkem. A pak dostaneme x méně y se rovná 2. Tak. Takže teď máme dvě rovnice. Tady je první x plus y se rovná 4 a druhá je x méně y se rovná 4. No, máme soustavu dvou rovnic o dvou neznámých a tu vyřešit už nebude problém. Úplně nejjednodušší bude je sečíst, když je sečteme, tak se zbavíme totiž těch ypsilonek. No, plus y minus y. Že když je sečteme, dostaneme na levé straně x plus y a méně, teda plus, sečteme je, plus x méně y. A na pravé straně 4 plus 2. Ypsilonka se odečtou a dostáváme 2x se rovná 6. A když vydělíme celou rovnici dvěma, dostaneme x se rovná 3. Tak, máme x a y dopočítat už nebude problém. Například z této rovnice x plus y se rovná 4. Z toho si můžeme vyjádřit, že y se rovná 4 méně x. 4 méně x. A když za x dosadíme tu trojku, tak dostaneme, že y se rovná 4 méně 3, což je rovno 1. No, a teď už známe řešení. Měli jsme určit ty reálná čísla x, y, aby ta rovnice platila. A máme x se rovná 3 a y se rovná 1. A když se tedy podíváme, jestli to sedí, když si dosadíme za x trojku a za y jedničku, tak dostaneme, a to napíšu tady vedle toho, na levé straně
dostaneme 3 plus 3i, 3 plus 3i, plus a 1 krát 1, 1, a méně 1 krát i, takže méně i, což se, co se, čemu se to rovná? 3 plus 1 máme 4, a 3i méně i je plus 2i, což je ta pravá strana, 4 plus 2i, takže to opravdu sedí.